pak ještě tady mám doporučení, aby ti bavila škola a byla si hodná dobrá. Zahraješ nám něco na fletu. Tady jednu máme. Ty se žádný. Žádná velká sláva to není. Co to je? Musíš to. No to i duše čerta rozstaje. No, paráda, krása nezpěrá. Tak, anděli. Jeden náhradček a pak tady máme ještě hodníka. Pak tady máme ještě hodníka. Náraz čokoládové mafíny. Máš na čokoládové mafíny? A jíš taky něco jiného než ty mafíny? Jo. To je dobře, jen si dej. Máš rád sladký, jo? Tak pozor na ten cukor. Pozor na ten cukor. Zeleninku troufáš. Jo. A Žižer, já si ho zemím. A máš se naučit dobře mluvit. A máš být hlavný na sysl. Kyboukáš. Počí se panu do kamery, ale to není dobře. To není dobře. To právě nemá, já když už takový zvukám. Víš, to si právě, umíš nám písnička. No? Rasko! To je lepší, jsme prošli, hele. A co to, co to pak, co to, co to. To bylo dobrý, ty jo. Říkal to, jenom. Tady se hlásí. Čerta, ty nechceš být partnerem. Dobrý, Lucie, tady ještě píšeme, že máš, že děláš radost celé rodině. Teda, ty jsi poklad. Ty jsi poklad. Máš ráda kočky. A jaký? Umíš mělka? Máš ráda kočky. Umíš? To je taková malá kočička, to je pokátko. Tak, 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 si tak, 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 Šimon, Šimon. A Jindři. A Jindři. Šimon a Jindři, Drobníkovi. A Jindři, Kostrou.
to vyraš, ne? To je škodlivý čas. Teď ho pocit přes lehrát. Neslou ty drobníkovi! Sedíš ho pacit křesle. Proč sedíš toho pacit křesle akorát? Nic z něho nedělá. Kde jste, drobnici? Kde jste? Ty jsi kdo? Ty jsi Šimon. A kde je Jindřich? Jindřich, to je správný. Tak Šimone, co já to tady u tebe mám moc ráno? Kdy umíš hodně zlobit? Hurá! Zlobíš? Ne? Tak co nám to tady píše? Ale prvě můžeš být taky hodnej. Jo? Asi častěji jsi. A ty jsi starší nebo mladší? Starší. Staráš se o bráchu? Trochu. A jak se o něj staráš? Vítám, kola! Je pak,
nemáte. Tak čerte, jak je to? Ondra Strouha.